není pro zpěváka zcela všední záležitostí dostat platinovou desku. Je to totiž podmíněno tím, že musel prodat 100 000 LPček, CDček, kazet, prostě zvukových nosičů muselo být prodáno na to, aby získal právo na toto ocenění. Dovolte tedy, abych, to až toto se v tomto případě stalo, abych Petrovi Novákovi, legendě našej populární hudby, tuto desku předal. Co pro vás velký večer, co pro vás znamená tenhle koncert a předávání dvou platinových alb? No, je to dobrý pocit, no, ale nicméně jako já si myslím, že nejlepší na tom je to, že se sešlo tolik mých kamarádů, kteří tady se mnou budou hrát a budeme vzpomínat na dávný zašlý časy, ale jako ne ve zlým, ale tak jako si, nebude to nostalgie samozřejmě, ale jako bude nám prýma jako tenkrát. Mám přátel pár, zpívají, když zpívám já, co nám dává přežít těžké dny a zimu třesku to, no přátelství, načte to. A kdy jste se poprvé setkal s písničkama Petra Nováka? Musel hodně přemýšlet, je to přece nemůž dost dlouho, ale takovým v 67. roce. No, to bylo někdy v roce, tak já nevím, jestli 64. Myslím, že to byl ten rok a slyšel jsem ho poprvé na prvním koncertě Matadors tady v Čáslavské ulici na Vinohradech. A tam právě jako předskoka naděl Petr Novák s písničkou na playback Já budu chodit po špičkách. No, to už je dávno, to jsem byl ještě malý chlapec, to už je nějakých 30 let. I když on začal, myslím, o rok, o dva pozdějíc. A budu chodit po špičkách, to se mi líbilo, to bylo pěkný. Pak se mi líbilo Povídej a Náhrobní kámen a Klaunova zpověď, to jsou prostě nádherné věci. Závidím mu to, že složil takovýhle krásný písně. Já jsem se poprvé setkal s písničkama Petra, když jsem přišel do Prahy, protože náš manažer Hanuš Buncl byl jeho kamarád a tak nás velice brzo seznámil a Já budu chodit po špičkách a Povídej byly jaksi moje velice oblíbené skladby. Já jsem poprvé písničku Já budu chodit po špičkách slyšel na vojně, to jsem chodil v Bagančatech. Jo. Já mám takový pocit, že jsme se s ním seznámili v nějakým strašným hotelu ve Svitavách, kdy on byl obrovská hvězda, my jsme teprve začínali to, tak Petře, pamatuješ si na to? No, Petr už byl tehdy hvězda, ale my jsme v podstatě, já se s ním seznámil v rozhlasovém pořadu Jiřího Černého Houpačka, nebo manželu Černých tehdy Houpačka a tou nezapomenutelnou nahrávkou písničky Povídej. Ano, to já jsem přece poslouchala úplně nábožně ještě ve svých asi, nechci říkat letech, kolika, to radši nebudu říkat. No, kdy vlastně poprvé vznikl ten pojem, nebo vznikal ten pojem český Big Beat, který dneska už vlastně je věcí, která se hrává při kytarách u táboráku. Zložil Povídej například. A tím je povídej na všechno. Povídej, jestli tě má hodně rád, víc než já. Jestli když večer jdeš spát, ti polibek dá, tak jako já, to už je dávno, tak povídej, hej, povídej. Povídej, nechal tě být, že měl tě tak rád. Nebo se nechá jít, když šel k ní spát, tak jako mě, to už je dávno, tak povídej, hej, povídej. Kromě toho, že vám v tuhle dobu vychází radice vašich písniček z 60. let na CDčkách, tak jste vydal své největší hity Greatest Hits, které jste ovšem natočil nově a i vaše deska Petr Novák Live v podstatě sahá do minulosti repertoárem. Co nové písničky? No samozřejmě, jako na to se chystáme, já teďka nevím, jako jestli se nám to podaří,
jako to dá dohromady do prázdnin, anebo jestli to natočíme až po prázdninách. Ale myslím spíš ten druhý termín, jakože je takový optimální. Aspoň si to budeme moct ohrát před lidma a zjistit, jako co je dobrý a co třeba není moc dobrý, tak to se vyhodí a udělá se něco jiného. Jo? Co nové věci? Píšete si je sám nebo vám přispívají jiní autoři? No, tak většinou si to píšu sám, ale samozřejmě, že nekladu jako důraz na to, že to musí být moje, ale kamarádi z kapely taky jako vymýšlejí nějaký muziky a no a textaři v podstatě tak se taky moc nestřídá, protože já teďka převážně se snažím dělat s Pavlem Vrbou, protože se mi líbí to, co on dělá, jak píše, protože on je v podstatě básník, že jo. Takže víceméně jako, ale bude to týmová práce všechno, jakože celá kapela jako na tom se nějakým způsobem bude podílet. A co vůbec současná rocková muzika? Líbí se vám něco z českého současného Big Beatu? No, já myslím, že v tom mají trošku zmatek chlapci ještě, jo? Protože to není ani ryba, ani rák, jako furt se něco hledá, že jo? A oni vždycky přijdou ze západu nějaký vlny prostě nových směrů. No a teď oni honem nevědí, jako jak převexlovat vyhybku a vlítnout tam, co je zrovna moderní. Jo? A to si nemyslím, že je dobrý. No. A co vaše plány do budoucna? No, tak dokud budu zdravý a dokud to nějak půjde, tak bych byl rád, abych mohl vždycky vylíst před lidi a zaspívat jim nějaký písničky. No. V případě Petra Nováka to je ještě jinak. My jsme to počítali a k dnešnímu dni bylo prodáno 226 234 kusů. To tedy není jedna deska, ale dvě. Ty jsi byl vlastně s Petrem Novákem ve Flamengu ve stejný době, byli jste dva solisti, jak jste se dělili o repertoár? No tak celkem dobře, já jsem spíš se věnoval těm zahraničním a Petr dělal domácí písně, no vlastně dělal celý život svoje, ten nic nepřejímal nikdy, že jo. Přišli teda za mnou, jestli bych jim nedělal manažera. A já jsem v té době teda už s muzikou chtěl praštit a pak mi pustili tuhle tu krásnou desku, o který mluvím, Kráska zvíře, a ta se mi natolik líbila, že jsem zatoužil i potom, aby si v ní zahrál. No a v té době zrovna přicházeli do módy, nebo takhle úplně nový nástroj se objevil, syntezátor. A já jsem teda promptně jeden koupil ve Švédsku, takový starý, který neladil pořádně a rozpadal se, ale nicméně byl to syntezátor a tak jsem do té kapely pozvolna pronik a začal jsem hrát na klávesi, na který jsem předtím nikdy nehrál. Samozřejmě podle toho to vypadalo taky, ale nicméně jsem se potom naučil ten repertoár a asi takhle. Ne. O tom se nedá nic povídat. Vydrželo mi to ale 17 let. No. A má drahá, dej mi víc, má drahá, dej mi víc, a má drahá, dej mi více lásky já. Já nechci skoro nic, já nechci skoro nic, já chci jen pohladit té lásky já. Jste v podstatě celou tu dlouhou dobu koncertovali vedle sebe na Big Beatových pódiích. Teď v době, kdy ty máš své vlastní studio, nahráváš, produkuješ desky, jsi duchovním otcem desky Pavla Sedláčka. Nechystáš se vydat desku Petru Novákovi? To bych se samozřejmě chystal, ale on už je zřejmě zasmluvaný u nějakých jiných firm, ale hodla mu vydat noty, to jsme se snad domluvili. To bych rád ty písničky vysázel do not a nabídnul to.